si nemůžu objednat, nebo co? Co to je za sračku? Kde je ta výdejka jídla? Tohle skřínka, to není výdejka jídla. Co tam je pult? Ta restaurace, já stejně nemůžu objednat. Obsluha žádná, výdavač jídla žádný. Zapsaný nějaký menu. Nevidím, kde bych si mohl vzít to jídlo. Ne? Na stole ho jíst nemůžu, tam to, co tam leží připravený. Tak nic. Ano. Ahoj, můžu ti položit pár otázek? Ano, proč ne? Já mám nějaký volný čas, mám trochu volného času. O čem chceš mluvit? Mluv mě, musím jít o ničem. To už jsem slyšel snad všechno. Tohle patko tady. Ahoj, víš, kde můžu najít zbrojnici? Jaké čtvrti? Panek Bahu, tam je jedna blízko Čampurské brány a jedna před tím supermarketem. To vím, dobří, s Bohem. Tady je čisto. Tak si udělám bílej puntík, že tady je čisto.
Taky čisto. Čistý duch. Nikde žádný démon. Tak, taky. Položit. Ptáme se, tyhle hlavečky se pro z něho nevznáší jako nikdy. Tady se nevznášely nějaké lavičky. Vznášely u těch probuzených, tady se mi vznášely nějaký židle. Měly vznášecí židle. Tak pozdravím žebráka. Ne, nemám na zběr žádný setek. Nasrat. Tak děláš. There is a link between us. Tam je spojení, propojení mezi námi. Tam je spojení mezi námi. Tady taky čisto. No, se tam flaká nějaká ta čupka. V modrým. Musel vyhodit ten most do vzduchu už pro změnu. Pak musím zajít na ten turnaj, si vydělat peníze a nakoupit zbraně. Také bych chtěl na ty lékárničky peníze. Když vlastně mám nějakou zásobu lékárniček už udělanou, ale pro jistotu prostě potřebuji prachy. Se zbraně matám. Zbraně a střelivo.
opravdu. Dobrý den, čím posloužím? Rád bych si něco koupil. Zbraně mám koupený. Lístek do střelecké galerie, do střelnice, munice, jinak nic.